Robert Mishackson. Toto jste možná nečekali. Dámy a pánové, já vás vítám, jestli dobře počítám, u 14. dílu z Getting Over It. Jo, bude to hodně dílů asi ještě, ale tak dokavať mám co říct, tak Getting Over It asi jen tak neskončí, i když teď mělo hodně dlouhou pauzu. Co se týče teda toho, o čem se budeme dneska bavit, protože Getting Over It je taková ta krásná forma podcastu, kdy se tady prostě vykecám a do toho neustále padám a bojuju s traverzou, i když s traverzou už problém konečně nemám. Nebo neměl jsem, i když jsem se sem musel znova vyšplhat, protože z nějakého důvodu můj save už nefungoval, takže místo toho, nevím, kde jsem skončil, tak jsem začínal zase celý od začátku. No super, teď se mi nedaří se dostat odsaď, ale to nevadí. Je spousta věcí, o kterých bych chtěl mluvit. Beneta má mimochodem hodně stlumenýho. Takže mi tady nebude do toho žbanit blbě. I když on občas má zajímavé věci na řečení. Tak, stalo se toho hodně. Od posledního dílu Getting Over It se toho stalo opravdu hodně. Já ani nevím, kdy vyšel poslední díl Getting Over It, musel bych se podívat. Nicméně, nevím, jestli jsem už za tu dobu, asi jsem za tu dobu už měl přítelkyni a taky jsme se rozešli. Přišlo nám tady to čínské svinstvo, které se tady neustále drží. Ano, myslím tím TikTok. Samozřejmě, co jiného jste si mysleli. Ne, samozřejmě, myslím ten virus, co začíná na C, a co když ho řeknete, tak vám zruší zpeněžnění i do budoucna. Takže to nebudu říkat, že tady máme ten C, ano, bude to C virus. Jak Umbrella má T virus v Resident Evil, tak to bude C virus. Tak ten tu máme. Samozřejmě, naše vláda totálně neschopná. Na to možná taky zareaguju. Když už jsme u té vlády a když už jsme tu řešili ten TikTok, tak vládní TikTok, tak to byla taky jako úžasná věc. Snažím se připravit se na bakalářku a potom možná státnice. Teda za předpokladu, že letos budou, což momentálně není vůbec jistý, že jo? Momentálně není jistý vůbec nic. No je toho strašně moc, o čem bych se chtěl pobavit. Takže asi bychom mohli začít. Ne, fakt netuším, myslím, že poslední díl Getting Over It byl ještě v roce 2019, že v roce 2020. Kde toho moc na mém kanále nevyšlo, protože to byl hodně, hodně divný rok. A většinou hodně, hodně špatný rok. I když ne tak špatný pro mě jako 2018, ale furt divný a furt špatný. Tak teda začnu tím, že jsem měl teda přítelkyni. Sice už jsem to několikrát říkal. Kvůli tomu, že no, říkal jsem to, určitě jsem to říkal. Byla z Holic u Pardubic, nebudu říkat jméno. Bylo to super, než přišly nějaké problémy, za které jsem mohl já. Neříkám, že ona taky neměla nějaké problémy, které jsme museli řešit, ale to poslední, to prostě už ochotná řešit nebyla. Já jo, ale ona ne. Takže pak jsme se rozešli. Byl v květnu, už jsem byl jsem se začal smířovat s tím, že se rozejdem, protože to prostě k tomu všechno směřovalo. A v červnu roku 2020 jsme se rozešli. Vtipné bylo, že já jsem se chtěl rozejít osobně a ona to vyřešila přes SMSku. Tož bylo docela trapné. Love and the world loves with you. Weep and you weep alone. For the sad old earth must borrow its money. Tak, to by bylo, to jsem chtěl říct. Další věc teda, přišla korona,
jsem to řekl, takže tohle to video už automaticky ztrácí zpeněžnění. Super. Takže C-virus. C-virus tady je a přišel, stejně rychle potom zmizel. Měli jsme tu v uvozovkách lockdown, i když to nebyl ten pravý lockdown, teď se jim vyhrožuje znova. Nevím, momentálně vzhledem k tomu, že to video trošičku přetáčím o pár dnů, tak nevím, jak to dopadlo. Nicméně, jak řekl náš premiér, jsme best in C-virus. To znamená, máme nejvíc případů na 100 000 obyvatel. Já bych řekl, že jsme opět dokázali, že Češi umí být ti nejlepší na světě. Jako nemuseli jsme to sice dokazovat zrovna v tomhletom, ale tak furt lepší než nic. Jo a máme mistryni světa ve vitrolsním závodu v biatlonu. Takže aspoň něco jsme ukázali, někde jsme se ukázali pozitivně. Jo a Slavie vyřadila Leicester, který je na třetím místě Premier League, takže to bych řekl, že je taky relativně pozitivní. Jo, super, Traverza opět, jej. Pokud věříte, že někdy tuhle tu hru dohraju, napište prosím do komentáře jedničku, ano, pokud ne, tak tam nepište nic. Já věřím tomu, že jednou se mi to podaří. Dohrál jsem i debilní Black Hole, dodělal jsem Tembo Souls na dvakrát. Takže věřím tomu, že jednou se přes to dostanu, jednou to bude God Overrate. Ale dneska to asi nebude. Tak, co jsme to měli? Jo, samozřejmě, Donald Trump už teda není prezident, je tam Joe Biden. Donny ještě jako vyzýval k občanské neposlušnosti. Nebo no, vyzýval jako no, to, co dělal, tak já nevím, jestli to byla občanská neposlušnost, nebo co to dělali, ale prostě, no, řekněme, Donny odešel ve velkém stylu. Jednu věc nám zajistil, jeho prezidentské období je totálně mým období, takže bych řekl, že to nebyla zase taková hrůza, nevím, jak by to bylo s Killery, jestli by to bylo tak moc mým jako s Donnym, těžko říct. A teďka je tam teda Joe. On teda sám není moc mým materiál, ale jeho kolega Bernie Sanders, to je pořádný mým materiál, takže jako mýmy s Bernim ty jedou furt. Třeba i potom další věc teda, když už jsme u těch politiků, tak naše vláda to samozřejmě nezvládá. Nezvládá to ale teda dost brutálním způsobem. Ale já bych neřekl, že naše vláda by to nezvládala tak úplně jako nejhůř. Já bych řekl, že její největší problém je, že jako dělá opatření dělá správně a všechno tohle, to jako i když jsou nepopulární a mně se nelíbí, tak bych řekl, že jako se snaží aspoň aby to vypadalo, že něco dělají. Problém je v tom, že ta jejich komunikace s lidma, to je prostě hrozný. A upřímně, pokud si vyberou, mohli si vybrat jakoukoliv sociální síť, jakoukoliv platformu, mohli dělat na Facebook, i když Facebook zase z toho tolik, no tam, to spousta lidí by řekla, že je mrtvá sociální síť, ale Facebook, Instagram, Twitter, i YouTube by dával větší smysl. Ne, oni udělají profil naší vlády, nebo takhle profil Strakovka na TikToku. Pošlou půl míče Aně Šulcové a k chlapkovi, jehož jméno zní podobně jak Gulag. Jako, já nevím, kde to žije. Anna Šulc je tak velká, a pokud teda podle svých slov říkala, že se snaží vyvracet různé hoaxy a mýty a snaží se, aby lidi jako
měli ty správné informace ohledně C-viru. Tak proč si na to brala ten půl milion, když je tak velká, že na to žádnou podporu nepotřebuje, stačí, aby na svoje sociální sítě prostě napsala, teďka dělám tohle tady, běžte se na to podívat, ti lidi by tam přišli. Jako upřímně, TikTok používají opravdu v drtivé většině případů jenom děti. Neříkám, že jenom děti, ale v drtivé většině případů jsou to děti. To vypadá prostě jak politická agitka malých dětí momentálně. Což je ten zásadní problém, co já s tím mám. Já nemám problém s tím, že by měli účet na TikToku. Já mám problém s tím, že TikTok, kromě toho, že pravděpodobně posílá data do Číny, i když nevím, čemu ty data Číně jsou, jo? Upřímně data o lidech u nás jako fakt nechápu, k čemu by byly. Ale spíš mi jde prostě o to, že si za to nechali zaplatit peníze, byť ty peníze vrátili. To bylo správně, ale prostě za půl mega udělali prostě botu, jo, to prostě, i kdyby nic jinýho, tak prostě Anička si mohla sama prostě to vytáhnout jenom na svých sociálních sítích. A teda to mohli to udělat úplně na jakýkoliv jiný platformě, kde prostě ti lidi nejsou malí děti. Ano, i na YouTube jsou děti, ale nejsou tam především děti. Jasně, největší sledovanost dělají děti, ale furt to prostě má přesah a furt si to můžou lidi najít. TikTok používá já nevím kolik lidí. Jasně, je to super na boostnutí si svých sociálních sítí, ale to je asi tak jediné. Ano, pak tu jsou lidi jako Adam Kajumi nebo tak, ale tam se prostě osvětová kampaň dělat nedá. Momentálně se to prostě nedá. A za půl mega, co jsem viděl, tak ta kampaň taky není. Fakt, měli to nechat prostě udělat to jinak a na jinou platformu. TikTok prostě na to není. Tak, to by bylo toto. Teda další věc, teda už u nás se hojně protestuje proti nošení roušek a proti vládním opatřením. Já jako nedivím se. Teď už teda nebude možné nosit roušky, budou muset být respirátory a všechno tohle to jsou zavřené tři okresy, mělo by jich být zavřených víc, pokud se nepletu, podle čísel, ale na to prostě nejsou lidi a teda se má omezit pohyb a všechno tohle to krásný. To, co navrhuje třeba pan Hamáček, nevím, jestli to momentálně prošlo nebo ne, ta s tím, že by to bylo jenom v katastru obce, tak to mi přijde jako už extrém. Protože fakt jako ti lidi jsou za tu dobu, co to tu s náma tu ten C-virus je, tak jsou strašně unavení. A já třeba si potřebuju po x hodinách, mám pravidelně 10 až 12 hodin online výuky, teď už je to lepší, ale minulý semestr jsem měl až 12 hodin online výuky, tam se nedalo fakt natáčet, to se nezlobte, ale to fakt nešlo. Tam jsem měl fakt prakticky každý den 12 hodin online výuky a to nejde. A já se potřebuju někde odreagovat a nerad chodím na ty stejné místa, jasně. Klidně i těch 20 kilometrů mi přijde, co se navrhovalo první, mi přijde moc. Já bych to dal 50 kilometrů já fakt nevím, jak to stejně budou dělat, protože někdo prostě bydlí mimo svoje trvalé bydliště a já třeba si sebou, když bych jel do Zlína, tak si vezmu samozřejmě nájemní smlouvu, ale ne každý prostě u sebe nosí nájemní smlouvu nebo účty za plyn nebo cokoliv, jo. Prostě víte co, je to divný. Další věc, co je divná, je prostě to zrušení nebo zavření obchodu a sortimentu. Já třeba bych si nedokázal koupit teďka boty nebo kalhoty
online přes e-shop, protože na mě jsou prostě typické věci, se mi, na mě obvykle nevejdou. Tak já jako, já si musím každou tu věc vyzkoušet a to si nevyzkouším. Ano, můžu to pak vrátit na prodejně třeba, ale oni to, než to, než to můžou, a někde teda taky ne, a oni než to můžou, můžou prostě prodat znova, tak to třeba musí vydensifikovat nebo takhle, jo, je to prostě strašně složitý a zcela bez, jako toto mi přijde zcela bezdůvodní. Ne, jako fakt omezení sortimentu je totálně kravina. V těch malých obchodech, kterých se tak strašně moc obávali, což nechápu proč, protože mnohem větší problém jsou ty supermarkety narvaný lidma, který se nezavřeli, tam se jenom omezila právě ta, omezila ta, omezil ten výběr toho, co si můžete oblít, nebo co si můžete koupit. Když už jsem s tím oblečením tak trošku, že co si můžete oblít, no tak jako co si můžete koupit, tak to je dost omezený. Právě kvůli tomu i v těch supermarketech a tak. Já jako já nechápu, jak může být v pohodě, aby si děti koupili oblečení a dospělí ne. Jo, jako nemít teďka k dispozici něco, tak nebo tolik oblečení, kolik mám, tak já se prostě, já momentálně, jako to je další důvod, jako na tuhle vládu nadávat, protože to prostě nedává smysl omezit to. Naopak jako to, že fungují květinářství. Jako fajn, že na hrobě nebo tak, ale tak to se dá taky objednat online. Kytky si fakt nemusíte vybírat osobně. Jasně, osobně některé kytky jsou lepší na výběr asi, ale jako na hrob nebo tak, tak je vám to většinou asi jedno. Tohle mi přijde nelogické. Naše vláda taky, co, jako já ji nechci jenom kritizovat, protože jsou věci, které udělala dobře. Jako to už jsem, myslím, i přiznal v tomhletom videu. Ale jako, když už teda tady si trošku vylívám to srdíčko, tak další věc je, že prostě totálně nezvládli očkování. Jako tady už se, tady se mluví o tom, že bude očkování nějakou dobu a ta očkovací strategie nějak jako chyběla pořád. Nebo mi to tak aspoň přišlo, protože se říkalo, tak bude se očkovat tady a tady a tady a koho teda jako očkovali, naočkovali prý 600 000 lidí, což je sice zajímavý, i když, no, dejme tomu, klidně mohlo být, ale prostě první se očkují zdravotníci a důchodci, ok, ale proč důchodci se můžou objednat až od 80 let a teďka už to snížili na 70, konečně. A proč teda nemůžou přijít všichni důchodci, ti, kteří se chcou naočkovat? Víte co, a nejhorší je, že oni se kolikrát už ti osmdesátníci, no ani ti sedmdesátníci se kolikrát sami nedokážou přihlásit, je musí přihlásit rodina na to očkování. Je to prostě nedomyšlené. Nebo mi to tak aspoň přijde. Možná je to můj subjektivní názor, ale já se nesnažím na tom hledat nutně jenom to špatný. Jako já chápu, jako to čím ale tvrdší opatření se dělají, tím víc je lidi nedodržují a pak se nedivte, že tady jsou ti odmítači roušek a takhle, ti, kteří tvrdí, že COVID-C virus neexistuje a že prostě je to celé spiknutí. Pak tu jsou taky lidi jako náš bývalý pan prezident, který prostě se teďka nakazil nedávno. A jako on byl jeden z velkých antirouškařů a všechno tohle. Jo, prostě já nevím, no. Občas mám pocit, že prostě žijeme v absurdní komedii, která kolikrát je spíš tragikomedie, ale je totálně absurdní. A prostě
Mě teďka furt někdo píše na Facebooku a já jsem si zapomněl ho vypnout. To jdu vyřešit. Kde jsme to byli? Jo, prostě v té naší společnosti je to tak špatný a lidi už jsou prostě tak totálně znechucení tím vším, že takové věci se můžou stát a prostě jako já chápu, že se dá klesnout hluboko, ale že C-virus klesl tak hluboko, že se jako vzal i Vašíka Klausu, tak to už je jako opravdu přehnal. A jsem nevěřil tomu, že by byl C-virus přenosný i na rostliny, ale prostě ten narcis tam prostě padl, no. Aspoň jsme se dozvěděli něco zajímavého. No, ale teď zpátky od vtipu pryč. Prostě ten svět momentálně, a nevím, jestli je vůbec hezký místo. Šance seznámit se je asi tak jako maximálně nějaký seznamce a pokud se uvidíte, tak možná za půl roku a to ještě před tím setkáním budete muset oba zajít ke kadeřnici, protože no minimálně u mě to tak je, že momentálně moje vlasy jsou totálně nezvladatelné, dělají si co chcou a ani a kromě jako nějakých seznamek nemám šanci se seznámit. A jako jo, když už je člověk od července sám, od června sám, a nemá ani pořádně ten sociální kontakt, tak mu to jasně, že chybí. Každý kdo z vás, kdo někoho má, tak já sice nesnáším, když někomu závidím, ale já vám asi závidím prostě. Jako musím říct, že ta korona, já to furt říkám, já si nezvyknu na to říkat tomu C-virus, ale jako jo, to způsobí hlavně teda pro mladý lidi totálně bude chybět prostě ta komunikace. Nemyslím tím jenom lidi kolem mýho věku, ale i mladší a hodně mladší, jako ty děti, prostě jim bude ten sociální kontakt chybět. Nebavíme se o tom, že bude chybět škola, protože online výuka existuje a na druhou stranu ano, online výuka nemusí být tak dobrá jako normální výuka, zvlášť u těch malých dětí to je docela problém a doma se jim rodiče nemůžou furt věnovat, že jo, ideálně rodiče chodí do práce a dítko by mělo dělat úkoly a dělat tyhle ty věci a dělat samo. Jako já jsem s tím jako malý bych s tím neměl problém, mě by to nevadilo, ale vadilo by mi, že by mi vadilo prostě to, že by mi chyběl ten sociální kontakt. Ne s každým, ale prostě byli by lidi, kteří by mi chyběli. Vemte si, že teďka prostě nastoupí třeba nějaký prvňák, nikoho nezná. Jediný kontakty, co má, tak jsou ze školky. Prostě... A mimo to jsou tu další problémy, prostě, jak už jsem říkal, já nevím, jak to budu mít se státnicem a nevím, jestli vůbec budu moct dodělat bakalářku. Já momentálně je to prostě všechno ve hvězdách a... Nikdo nám to nevrátí. Takže... Až zase se příště bude děkovat ve velkém slavné Číně, tak já jí poděkuju asi ze všech nejvíc za to, jak mi totálně sprznila život. Jasně, nesprznila ho mě tak hrozně jako některým dalším lidem, ale jako momentálně žijeme v takové nejistotě, nejenom já, ale já věřím tomu, že spousta z vás. Protože co podle toho, kdo se na mě kouká, tak se na mě koukají hlavně lidi, no hlavně od 15 tak do těch 30, že vy to zažíváte v podstatě se mnou. A tím nemyslím jenom getting over it. Já mám aspoň nějakou možnost se tady trochu vyblbnout na těch videích a tak, proto jsem i začal teďka víc natáčet. I díky tomu teda, že mám mnohem víc času. A snažím se do toho ještě teda psát tu bakalářku a dělat různý úkoly. A přímě docela se mi to daří.
Sice se mi špatně rozděluje čas, protože ještě do toho doučuju angličtinu. Snažím se prostě nějaký ten kontakt mít aspoň. I když se nevidíme třeba dlouho, tak se aspoň občas třeba slyšíme nebo si napíšeme a to je pořád něco. Ale prostě ten sociální kontakt spoustě lidí strašně chybí. A já se prostě nedivím. A když už ho teda nemají, tak aspoň sami můžou cestovat. To teďka chcou taky vzít, jako já chápu zabránění šíření, ale když je to v okrese, který jsou na, nebo v krajích, které jsou úplně v pohodě, tak prostě takhle dělat takové opatření. Mělo by to být v těch okresech a krajích, které jsou na tom špatně. Jasně, teď se zhoršujeme všude, ale prostě já jsem byl dlouhodobě ve Zlínském kraji, když jsem tam byl, tak jsem tam byl skoro měsíc prakticky a za celý ten měsíc byl Zlínský kraj ve třetím stupni psa. Jo, byl na tom úplně v pohodě. Olomoucký byl druhý nejlepší ve čtvrtém i v pátém stupni. Jo, kraje, kde já se prostě vyskytuju, tak jsou relativně oproti těm ostatním v pohodě. A já chápu, že se nějaké opatření dělat musí, ale proč se dělají opatření tam, kde to až tak není potřeba, to mi není úplně jasné. Mně vlastně vůbec není jasné, proč některé věci dělají, a to je ten důvod asi, proč mi to vadí, a zase k tomu sklouzávám, protože to je jedna z věcí, které momentálně řeším nejvíc. Je prostě nevím, proč. Prostě ta komunikace ze strany od vlády je špatná. No, ale to jsem se zase vrátil oklikou k něčemu, o čem už jsme tady dneska jednou mluvili. Takže to říkat nebudu. No a co tak jako říct asi závěrem, jako stalo se toho hodně. Snažím se přesto dostat, proto je to Getting Over It, že jo, proto i u tohle z toho takovej podcast malej, taky už dlouho nic se neobjevilo na mém subredditu, který že můžete najít v popisku. Takže jako ať má Mára zase materiál na to něco jako tam dát, protože to je největší meme lord na našem subredditu a dává tam prostě getting over memes, ideálně z toho, co buď to říkám, nebo z toho, co se tam děje a já jsem momentálně mu dal asi poměrně dost materiálu, tak Máro, ale i všichni ostatní, prosím, máte co dělat? Můžete použít i samozřejmě věci, které teďka nedávno použil. Cokoliv, co je prostě spojený se mnou nebo s mojí tvorbou nebo tak jako všeobecně s tím, co jsem říkal, samozřejmě. A můžeme se o tom pobavit třeba i příště. A teda za předpokladu, že nějaký příště bude. A já jsem chtěl říct ještě něco. Jo, samozřejmě nezapomeňte dát odběr a like, pokud se vám tady tenhle ten podcastový Getting Over It líbil. A dělám Getting Over It a jenom podcastový, to je fakt, ale prostě za předpokladu, že se vám to líbilo, můžete dát like, případně teda odebírat, protože se snažím konečně dostat k tomu 1 000 000, abych měl zpátky zpeněžnění. A tohle to všechno mělo nějaký revenue z toho prostě, že z toho něco budu mít a nejenom, i když z toho mám samozřejmě něco, už teďka mám z toho nehoráznou zábavu, ale taky spoustu práce a za těch 5 let, 6 let už to bude za chvilku, tak jsem jako viděl asi, no ještě počkat, ještě ty streamy, to hodilo celkem dost, hlavně díky druhýmu Márovi. Ten mě tam podpořil docela solidně, takže to nějaký 300, možná 400, a možná 500 jsem za celou tu dobu viděl, ale vrazil jsem do toho nehorázný prachy. Tak mě prosím, prosím, můžete podpořit aspoň takhle tlačítkem odebírat, protože to nic nestojí. A já si pak aspoň budu moct konečně zpeněžnit ty videa, když se na tu 1000 dostanem. Tak jo, to už bude za mě asi teda dneska všechno. Řekl jsem všechno, co jsem říct chtěl. Rozebrali jsme to něco trošku víc, něco trošku míň. Samozřejmě dámy, pokud byste chtěli a měli zájem se mnou seznámit, tak klidně můžete. Pokud dáte ten odběr, tak možná vám i za YouTube Money potom něco koupím. Ne, že bych neměl dost peněz mimo to, ale jak jsem říkal, prostě vrazil jsem do toho peníze a chtěl bych je zpátky.
No ale teď už se s vámi opravdu rozloučím. Příště se zkusím přesto dostat. Jde, třeba mezi tím se s někým fakt jako seznámím, třeba fakt tady tohle to nějakým způsobem bude fungovat, protože tady kotlík guy je velmi sexy a třeba to na nějakou ženštinu zabere. Ale prosím jen vážné zájemkyně, ano. Jo a ideálně, aby měli, ne, nebudu nic říkat, protože ještě bych to schytal, že jsem nějak, že jsem fobik něčeho, to ne. Takže dámy a pánové, tady se s vámi rozloučím, zatím se mějte. Na like a odběr už jsem říkal, tak na něj nezapomeňte, no a zase někdy příště. Ahoj.